držo. Stoj. Jirko, držo, já, abych pak nezahodila telefon. Jirko. Dobrý den. Bimbaj pořád, no. Neboj, budeš to mít celý. Celý to budeš mít. Celý. 4 minuty už. Si myslím, že to je skoro 5 minut. Ale to už je konec, no. Dobrý den. Drž ho, jo, dobrý den. Nevíte, co se tu děje na autobusáku? Co se tu děje? No je tam autobus, nějaký muzikanti, připravují tam aparaturu, Kubíska tam běhá. Když to vůbec nevíme. To nevíme. Taky nevíte? Ne. Ale jsou to nějaký cizinci, jako nejsou toto. No tak to nevíme Se teda. necháme překvapit, no. My tam vytáhnou nějakou aparaturu, všechno bicí, harmoniku tam nes, tak Tak my půjdeme okolo, tak to jsem zvedavá teda. připravovali, tak uvidíme. Jdeme tancovat. Naschledanou. Tak sedni. Na autobusáku. Už dobrý malý, tak pojď.